Ahoj dámy pánové, já vás vítám u dalšího videa ze hry Kingdom Come Deliverance. Já bych chtěl natočit jenom takový menší bonus k naší minisérii, kdy jsme hledali poklady z DLCčka. Poklady minulosti, Treasures of the Past. A nakonec jsme našli všechny a máme kompletní zbroj válečného oře. Tak ten speciální set brnění přímo od Warhorse v rámci tohoto DLCčka. A v dnešním díle si to oblečem na sebe a ukážeme. Vidíte, že už mám připravenýho Indru, je tady trochu nalehko. A my si postupně oblíknem, co jsme našli. Takže máme tady krásný, červený, prošívaný nohavice. A hned na to můžeme hodit tady plátový nohy. Taky váleční hoře. A aby nám to šlo nějak k sobě, tak si... Teď tady máme ten Hauberk, teda Gambeson. Vidíte, že zatím to docela jde. I když teda celá ta zbroj je červenobílá, takže na nějaký stealthy určitě nedoporučuju. Každopádně nevypadá vůbec špatně. Vypadá celkem dobře. Naopak. Jo, vlastně ještě takhle. Jo. Nejdřív byste si asi oblíkli tu kroužkovou košili, Hauberk, jak chcete. Přesto určitě tu brigantínu. A teď už nám zbývají jenom ramena. Ty jsou tady. Pěkně hezký, naleštěný. Opravdu. Na pohled je docela hezká ta zbroj, až na ten poslední kousek, který si ukážeme hned v zápětí. Tady máme i takovouhle, ona je teda... Ta Hellbomb by nemusela mít ten kroužek, ten jako nevypadá úplně nejlíp, si myslím. Ale bez tak svýho Indru vidíte jenom v nějakých cutscénách, tady nejde žádný pohled z třetí osoby, že jo. A tohle, já teda osobně bych asi nenosil, protože mně se líbí docela, když je vidět ta brigantina takhle, je docela hezky zpracovaná a tohle vypadá jak kus nějakýho pyžama, takže to já se omlouvám, ale to si ukazovat nebudem. Každopádně patří to taky do toho setu. A jediná věc vlastně, kterou jsme nevytáhli přímo z jednoho pokladu z těch map, je ten Gambeson, který pokud máte přístup k tomu DLCčku a hrajete příběh samozřejmě, tak ho najdete v truhle u mlynáře, myslím, když se probudíte po tom prologu u mlynáře, tak v truhle máte těch 5 map vedoucích k těm pokladům, z kterých, když to zkompletujete, dostanete kompletní zbroj. A zároveň je tam ten Gambeson, který je tam vlastně jako první část toho setu. Tak to by bylo takhle. A teď se můžeme podívat, já nevím teda, jestli se mi to natočí, a doufám, že jo, asi jo, si to vypadá, že by to mohlo fungovat. Podíváme se takhle přes ten Ansel. Mimochodem, pokud máte grafickou kartu od Nvidia a podporuje vám to GeForce Experience, tak levej Alt a F2 se přepnete do tohohle toho zobrazení, kde můžete dělat takhle krásný screenshoty, můžete si prohlídnout tu postavu pěkně zblízka a... No to je vlastně všechno, co tady můžete dělat. Můžete si udělat hezkou fotku a je tady spousta filtrů, ale to už zase nepatří k tomu, co jsem chtěl natočit. Každopádně takhle vypadá zbroj válečného hoře. Takže pokud vás láká zkompletovat si všech 5 mapek, nebo zkompletovat si ten set, tak určitě zkuste mrknout i na celou naší tuhletu minisérii, kdy... My už to máme vlastně natočený, všech těch 5 map. No a to je všechno, dámy a pánové. Tak já se s váma pro tohle kratoučký video rozloučím. Doufám, že se vám moje video líbí a klidně tam hoďte nějaký like, já budu rád. A uvidíme se zase příště. Samozřejmě můžete sledovat i naší příběhovou sérii, kde hrajeme hlavní příběhové questy z Kingdom Come Deliverance a kterou najdete taky určitě u mě na kanálu, takže na to klidně mrkněte. Já se s vámi pro dnešek teda pro tohle video loučím a uvidíme se zase příště, takže čus.